Takže já vám přeju hezký večer. Ještě jednou se teda trošku představím víc. Jmenuji se tady Jan Pacner, jsem už 10 let nebo téměř 10 let vojenským kaplanem. Nejsem klasickým vojenským kaplanem v tom slova smyslu, že bych byl u bojové jednotky, že bych neustále byl někde v poli a že bych byl třikrát nebo vícekrát na misi. Vzhledem k tomu, že jsem první 2,5 roku strávil ve Vyškově, což je vlastně výcvikové středisko, což jsem byl na misi v Kosovu, a od roku 2008 od jara tak jsem v Brně na Univerzitě obrany. To znamená, že jsem v prostředí, které je vojensko-akademické nebo akademicko-vojenské, jak chcete. A takže jsem v kontaktu s armádou, chodím v zelené, jezdím s nima občas do terénu nebo tak, ale je to přece jenom něco jiného, než když je třeba kolega u brigády nebo když jsou kolegové u brigády rychlého nasazení. No, takže na rozdíl od kolegů, kteří třeba byli v Iráku či v Afghánistánu, tak já zkušenost tady z těchto zemí nemám. Já se pokusím krátce něco říct k sobě a pak, když budu mluvit k těm věcem, tak tady bude jakási lehká prezentace z mise z Kosova, kde samozřejmě určité věci, možná ty nejpodstatnější, zobrazeny nebudou a k tomu se za chvilku dostanu. Já začnu jenom takovou jednou věcí, že když jsem před pár lety šel na sraz se spolužáky z Gimpla, tak jsem si říkal cestou, no kdyby mě někdo na Gimplu řekl, že se stanu knězem, tak se mu vysměju. Že teda to určitě ne, že na to se mě ty holky příliš líbí a další věci, takže to určitě ne. Kdyby mě na Gimplu někdo řekl, že budu ještě k tomu u armády, no tak to bych mu řekl, že takhle zbláznit se nemůžu. Samozřejmě jsem vyrůstal v prostředí, když to byl minulý režim, kdy armáda byla velice spojena s jakousi indoktrinací. Já navíc v době, kdy jsem nemohl studovat, tak jsem hrdině bránil socialismus 2 roky a v té době skutečně jsem netušil sebevím, že bych mohl skončit u armády. Musím říct, že ta vojenská služba jako mi nedělala nějaké zvláštní potíže vzhledem k tomu, že jsem vždycky byl zvyklý sportovat. Takže o tom to hodně bylo, ale že by mě to z druhé strany bavilo nebo něco takového, tak to už skutečně vůbec. No a jinak, jak jsem se k té službě v armádě dostal, bylo to tak, že vlastně první vojenský kaplan Tomáš Hulub, tak je můj kamarád, to jsme spolu strávili po převratu rok v Rakousku studijně. Když on šel do armády, tak já, už jsem z brněnské diecéze, tak jsem šel na jeho místo do Kutné Hory, přibližně na 2 roky, takže jsem tohle to vždycky sledoval, fandil jsem tomu a zároveň mě bylo jasné, že do toho osobně nikdy nepůjdu. Protože jako armáda, no tak to teda, to je pro jiné a ne pro mě. A pak v roce 2005 jsem k svému překvapení a lépe řečeno pro mě k naprostému zděšení zjistil po sérii takových náhodných setkání a rozhovorů, že bych asi do té armády měl jít, že jsem to prožil jako jakousi boží výzvu nebo jakési boží oslovení. Takže jak jsem říkal, jsem v armádě teďka 10. rok, skutečně toho nelituju. I když musím říct upřímně, že pro mě v Brně je jedna obrovská věc, že jsem tam hodně taky zapojen, zvlášť v pastoraci vysokoškoláků, což je pro mě veliká radost. Takže to studentské mladé prostředí je pro mě něčím krásným. Já se pokusím teď tady trošičku něco říct k té službě vojenského kaplana, k nějakým věcem, s kterými je člověk konfrontován. To by byla taková první část, samozřejmě s možností dotazů nebo potom možností dotazů vstupů. A ve druhé části bych se pokusil říct něco trošičku k otázkám spojených s násilím odůvodňovaným nábožensky, především v souvislosti s islámem, protože je to jedno z témat, kterému se docela hodně věnuji. Ono obecně vojenští kaplani máme na starosti nějak tak víc znát islám, protože když jdou naši vojáci do míst nasazení, tak jsou taky seznamováni s tím prostředím. Mise se odehrávají dnes především v muslimských zemích, to znamená, že mluvíme trošku víc o islámu. A mě potom taky to téma vůbec odůvodňování násilí náboženstvím hodně zaujalo.
takže k tomu bych se pokusil pak říct několik slov. Takže k té samotné službě vojenského kaplana. Je to něco zcela jiného, než je služba ve farnosti, protože člověk se dostává do prostředí, kde naprostá většina lidí, s kterými se setkává, tak se buď považuje vysloveně za nevěřící, nebo žije bez nějakého vztahu k církvi. Člověk tam není přijat, protože je kněz, ale určitým způsobem si to postavení musí vydobít. To, že lidé pak za mnou přichází nebo za kolegy, tak není dáno tedy primárně touto funkcí, ale nějakou osobní důvěrou. Na druhé straně musím říct, že kdyby mě někdo při vstupu do armády řekl, kolik krásných setkání prožiju, s jak velice krásnou lidskou důvěrou se setkám, kolik budu slyšet velice osobních vyznání od lidí, kteří nemají žádný vztah k církvi, tak bych tomu nevěřil. Takže je to pro mě takový skutečně velký dar, když to ještě vztáhnu k té své zkušenosti, že ta skupina lidí, kterou jsem kdysi během základní vojenské služby vnímal jako skupinu dutých hlav a zelených mozků, tak jsou teďka nejen moji kolegové, ale mnozí skutečně velice dobří přátelé a bohu díky je tam spousta lidí, kterých si velice vážím a jsou tam samozřejmě lidi, kteří i pro moji kněžskou službu hodně znamenali nebo znamenají, i když třeba nejsou osobně vysloveně věřící nebo aktivními křesťany. Takže to vnímám jako obrovské obohacení. Ono je to totiž o tom, že ta služba v armádě nebo pozice vojenského kaplana není opatrování těch věřících. Samozřejmě těm se člověk snaží věnovat a když vím o někom, že je věřící, tak mu nabízím nějaké doprovázení nebo blízkost. Na misi samozřejmě člověk taky slouží bohoslužby, ale jinak je to o takovém tom lidském setkávání se s vojáky či s občanskými zaměstnanci v armádě a samozřejmě proto je důležité s těmi lidmi něco prožít. Takže jednou třeba krásných cest k lidem tak je sport. Když to vezmu na misi, tak cesta k těm vojákům pro mě byla hodně, přestože jsem s kolegou, který tam byl jako vrchní praporčík, což je hodně důležitá funkce, tak se skamarádil během přípravy na misi, my jsme chodili spolu ráno běhat, přitom jsme si docela povídali, takže on asi zjistil, že se mnou dá mluvit, nějak to rozhlásil mezi vojáky a nesmírně mě to otevřelo cestu. A další taková velká cesta byla, že krátce po příchodu na misi jsem šel s vojáky takový dlouhý pochod se zástupci našeho kontingentu a to zase byla hodně cesta k těm vojákům, protože oni potřebují asi vnímat, že kaplan jenom někde nesedí v teple, ale že s nimi nějakým způsobem sdílí to, co prožívají. A přiznám se taky, že těch pár obyčejných slov o těch kluků z brigády v jeho nasazení, když jsme to došli stylu padre, protože oni často říkají kaplanovi padre, padre bylo to perfektní, tak to bylo ocenění, na který člověk jako nezapomene celý život. A mimo jiné třeba taky během toho pochodu jsem měl nádherný rozhovor s naším velitelem kontingentu, který jinak byl člověk poměrně nepřístupný, k němuž se jen tak někdo nedostal. Takže jde o to s těmi lidmi něco prožít a co si myslím, že je hodně důležité, za co jsem taky strašně vděčný už lidem, kteří mě třeba dřív nějak formovali. Věřím, že těm lidem můžu něco nabídnout, ale stejně tak se snažím vždycky zdůrazňovat a můžu to prožívat, že od těch lidí můžu taky hodně dostat. Takže když dám jenom konkrétní příklad zase jeden, bylo to ke konci mise. Jo, asi to mohlo už pustit, že jo, aby to tady tak přehrávat. Že? Bylo to už ke konci mise, jinak teda tady odpočím, tohle to jsou fotky z mise v Kosovu. A takže je to z nějaké těch míst, které jsme mohli navštívit, něco je tam z výcviku, něco je tam prostě z nějakých rozhovorů, něco je tam ze sportu, něco je tam přímo z kaple, nebo vůbec z toho prostředí, ve kterém jsme byli. Samozřejmě ve chvíli, když jsme měli s někým osobní hovor, tak to si člověk nefotil. Teďka, když se vrátím,
schopnost držet myšlenku. Takže tam samozřejmě ta důležitá věc, že člověk se může u těch lidí nesmírně učit. A konkrétní příklad bylo taky konci mise, kdy za mnou přišel jeden voják a říkal mi, víš, já bych si potřeboval jenom tak promluvit, já vlastně nemám úplně problém, já už se strašně těším domů, protože tam na mě čeká nejen manželka, ale čeká tam na mě malý syn, on se narodil 2 měsíce před tím, než jsem odjel na misi. A teďka ten člověk začal velice jednoduše mluvit o tom, co pro něj znamenalo, že se stal otcem, že se stal tátou. A to byly tak nádherné slova, kdy on sám mluvil o tom, že prostě předtím vnímal život jako takovou nezávaznou hru a tak. A že teda pro něj se to změnilo, když teda konečně našel tu ženu, s kterou by chtěl prožít život, že to najednou začal objevovat něco o odpovědnosti a pak ještě daleko víc pro něj znamenalo, když se mu narodil syn, když si uvědomil, že dal někomu život, jakou má za něj odpovědnost a to, že vlastně velice brzo po jeho narození odjel do mise, takže mu dalo jakýsi odstup, kdy on říkal, já o tom hodně uvažuji, co to znamená a jsem za to strašně vděčný a vím, že teďka už ten můj život musí být jiný. Já to říkám velice jako volně, to, co mi vyprávěl, ale každopádně to bylo tak nádherné, že jsem mu říkal, no víš, kdyby to šlo, tak by bylo nejlepší, když bych měl někdy přímši mluvit o manželství, abych tě tam vzal, abys tady o tomhle tom mluvil ty. No, takže to třeba byl moment, kdy jsem vnímal obrovský obohacení. Jinak samozřejmě tím, že člověk je v armádě, že je tam většina mužů, tak to znamená jednu věc, chlapi mě to asi potvrdí, my chlapi nejsme těmi, kteří by si chtěli moc nechat pomáhat. Jo? My chceme prostě věci zvládnout sami, my jsme ti bouráci. Takže v té armádě je strašně důležitý, když ty rozhovory jsou kolikrát tak by the way. Jo? To znamená, že třeba v misi konkrétně mnohé krásné hovory nebyly, že by ti lidi za mnou přímo přišli, ale že oni věděli, že budím běhat, tak jsme šli společně běhat. Jo? A během toho začali ti lidi vyprávět. Jo, nebo chodili jsme tam, měli jsme tam kohali, že jsme chodili třeba na florbal, takže taky třeba cestou z florbalu. Kolikrát začaly takový nenucený hovory, které šly velice, velice hluboko. Báječnou věcí na to, jak když se jde nějaký pochod v Kosovu, bylo výborný, že jsem s těma chlapama mohl chodit hodně na patroly, na takový ty kontroly prostoru a zase tam naprosto spontánně kolikrát vznikaly takový ty hovory. Samozřejmě byli lidi, kteří pak vysloveně přišli, ale když to je tak jaksi nenápadně, tak to je pro ty chlapy většinou lepší. Jenom tady, když vidím tyhle obrázky, nebo tenhle ten obrázek, tak tady schválně k tomuto obrázku, když tam vidíte, to byl řidič obrněného transportéru, ten potetovaný, někde jsem měl povídání právě o misi, a když to bylo v jedné farnosti a byla tam nějaká paní starší, když uviděla ten obrázek, tak soucitně bych vykřikla, no chudáku, vy jste tam s takovejma hroznýma lidma, no to musí být úplně strašlivý. S tím řidičem otečka jsme měli na misi několik velice zajímavých hovorů, kdy on měl za sebou skutečně docela takový divočejší život, ale byl to v té době člověk, který najednou jako šel daleko víc do hloubky, už teda několik let, že se snažil přemýšlet o životě, že se ptal na otázky o smyslu existence, že se ptal na otázky spojené s Bohem, že se taky nějakým způsobem snažil sám modlit. Takže to bylo taky třeba nesmírně krásné a myslím si, že jedna taky z nádherných věcí je, co tam člověk může zažívat, že i ti chlapi, a kolikrát, když je vidíte, to jsou takové vazby, že kdybyste toho chlapa potkali sami v lese, tak položíte tam peněženku a prcháte pryč. Takže jsou to lidi, kteří mají normální srdce, kteří jsou normálně citliví, kterým dělá strašně dobře, když je někdo ocení, když jim dá někdo najevo, že jsou dobří. Takže to je třeba pro mě taky taková hodně, hodně důležitá věc. Jinak v tom Kosovu byla ještě výhoda, že vzhledem k tomu, že ta bezpečnostní situace tam byla docela dobrá, tak jsem mohl ty lidi tahat třeba po nějakých památkách srbských, které tam byly, nebo že jsme pak taky chodili do hor, tady tohle je hora Ljuboten na pomezí Kosova a Makedonie, asi 2 500 metrů vysoká, takže jsme tam dělali nějaké výpravy. No, když to ještě vidím, tak možná řeknu takovou jednu věc,
Já, když jsem měl jít do armády, tak jedna z věcí, která pro mě byla nesmírně odpudivá, tak byla samozřejmě otázka uniformy, otázka nějaké pořadovosti, otázka nějakého zdravení a podobně. Člověk si na to zvykne samozřejmě, ale co musím říct, že jedna z velkých darů taky je, právě když jsem tam viděl tu fotku s vlajkou, že si člověk daleko víc uvědomí dar země, kde je, kde žije. Když jste pak na misi a vidíte mnohé problémy, tak se vám ty problémy doma zdají daleko menší. A že taky člověk určitě získává jakousi úctu k symbolům a k těmhle těm věcem. Když prostě jste někde máte na rameni neustále vlaječku naší země, tak troufnu si říct, že to působí taky na vztah, který ke své zemi máte. Nebo jsem si to uvědomil minulý týden, protože jsem byl na promoci na Masarykově univerzitě, kde se na začátku promoce hrála hymna, a asi jsem už zazelenal taky, protože mě strašně vadilo, když jsem si uvědomil, jak prostě ti mnozí lidé při naší hymně stojí. Jo? Nebo se tak různě melou a viděl jsem tam ruce v kapsách, že ono to má něco do sebe, že když prostě jsme z vojáky a hraje se hymna, tak fakt všichni stojí v pozoru, nebo že člověk, když je sám, že má i zdravit. Jo, je to věc, kterou vnímám jako taky třeba jedno z bohatství darů, kterou člověku nabízí armáda, najednou takový to větší vědomí významu symbolu. A myslím si pro nás křesťany, že pak taky ta svátostná znamení, nebo aspoň pro mě třeba to je jedna z věcí, co si myslím, že mě to taky dalo, to hlubší chápání těch obrovských tajemství, které smíme prožívat a jak velkým darem jsou svátosti, které jsou taky symboly a zároveň věříme, že jsou ještě něčím daleko víc než jenom symboly. Takže to je pár věcí. Samozřejmě, když je člověk v armádě, tak se dostane do kontaktu s otázkami a problémy, které jsou mnohdy velice palčivé. Já skutečně nejsem z těch, kteří by byli, jsem tady na ČVUT nebo v prostorách, já nejsem příliš technický typ, já jsem spíš skutečně humanitní typ. Musím říct, že jako třeba, že by mě fascinovala armádní technika, to příliš ne, i když třeba, když jste tam viděli ty fotky vrtulníku, tak zase letět vrtulníkem, nebo se dostat do podvěsu pod vrtulníkem, to je teda zážitek velký, jo, nebo některé ty věci jsou úžasný. Jo, ale prostě tohleto u mě nebyla ta primární věc, že by mě to nějak lákalo, ale spíš si pak taky člověk uvědomuje, že vůbec armáda sebou nese obrovské množství etických otázek, že sebou nese otázky použití síly, že sebou nese otázky smrti, že sebou nese otázky, jestli je vůbec válka ospravedlnitelná, že samozřejmě jsou tady pak místa z Bible, na které se dá poukázat. Čili tohle to jsou samozřejmě věci, s kterými se člověk nějakým způsobem zabývá. Někdo mě říkal takovou větu, že když se mluví o etice ozbrojeného konfliktu, takže vlastně to je taková dobrá lidská snaha si vymyslet důvody, proč zabíjet. Jo, tohle takovýmto způsobem by to samozřejmě být nemělo, ale každopádně si člověk daleko víc uvědomí tu problematiku světa, který není ideální, ve kterém určitě se má usilovat o smíření, o pokoj, a na druhé straně bohužel jsou situace nejen v armádě, ale třeba taky v policii, kde je použití síly bohužel nezbytné, kde mohou být situace, kde bohužel je i nutné ohrozit život někoho druhého nebo případně riskovat život svůj. Jinak tady, co bude následující fotka, když to tady vidím, to jsme tam měli psi, takže to taky, když oni cvičí, tak člověk dělá figuranta. Tuhle fotku rád ukazuji, když si ukázat, jak člověk v armádě neskutečně trpí. Že? Jinak ten oblek, ten to skutečně chrání před těmi kousanci, ale z druhé strany ty zuby přesto cítíte. Jo? Nekousne to, ale docela to i přesto bolí, nebo je to docela cítit. No a takže to jsou tyhle ty vážné otázky. Já k tomu dám jenom jeden konkrétní příklad, co se mně stalo. Možná si vzpomenete, je to pár let, kdy tady v Praze v nějaký bance lupič zajal při rukojmí. Jo, a vyhrožoval, že prostě zabije nebo něco udělá, pokud nebudou splněny nějaké jeho požadavky.
Samozřejmě, že to byla velká policejní akce, že jo, vyklizený okolí, v okolí policejní odstřelovači. Nakonec to teda dopadlo dobře, že ten člověk se vzdal, umluvili ho, takže k ničemu nedošlo. Ale já jsem poměrně krátce potom měl rozhovor s člověkem, který byl z pozice toho, že je křesťan, značně agresivní vůči armádě, nebo se domníval, že to celé jako je jedno obrovské svinstvo a jak by bylo potřeba se vždycky domluvit a že by to mělo jít. A já jsem se ho v této souvislosti ptal, nebo jsem říkal, že v žádném případě nepopírám, že to použití ozbrojené síly nese s sebou nese obrovské etické otázky, obrovské problémy, na jeden se ještě za chvilku dostanu, ale že každopádně budou situace, kdy prostě tady musí být lidé, kteří jsou schopni v krajním případě jako i zabít, aby něco ochraňovali. A právě jsem dával ten příklad, jsem se ho ptal, no dívejte se, vy máte děti a představte si, že vaše dcera, dejme tomu, už bude dospělá a dostane se do takové té situace, že tady ji někdo zajme a teďka bude vyhrožovat, že ji zabije, pokud něco. A vy samozřejmě se budete chtět domluvit, ale může se stát, že se nedomluvíte. Jo? A pak s prominutím budete strašně rád, že tady bude nějaký schopný policejní odstřelovač, který ve chvíli, když ten útočník vystrčí nos, tak mu ho ustřelí. Bohužel tyhle ty situace tady jsou. Jo. Dneska samozřejmě v souvislosti s tím třeba, co se děje na Ukrajině, že to sebou zase nese ty obrovské otázky, co a jak by se mělo dělat, tady si nebudu hrát na nějakého stratéga a nebo znalce bezpečnostních situací, ale zdá se mi, že je jednou velkou pravdou, že když bude člověk přistupovat k Putinovi, tak se hezky domluvíme, takže to berou jako projev slabosti. Jo, a teďka je potřeba taky ukázat sílu a kam až to může jít, že když se podíváme do naší minulosti, tak samozřejmě je tady otázka Mnichova a celých těchto věcí, kde se s postupem času vidí tím, že se Hitlerovi ustupovalo, tak se jenom vlastně podporovaly jeho choutky a v důsledku pak to zlo a ta hrůza byly daleko větší, než kdyby se mu postavil někdo na začátku. Ale to říkám s vědomím, že po bitvě je každý generálem a že se o tom snadno mluví. Ale když se ještě vrátím k tomu, a to bude ještě taková poslední věc tady k těm věcem, když jsem mluvil o tom, že bohužel bude potřeba policejní ostřelovač, který proto, aby zachránil životy, tak bude velice dobré, aby byl profík, který skutečně dokáže využít případné slabosti pachatele či někoho, kdo ohrožuje jiné na životě, aby ho zneškodnil. Tak samozřejmě, když to tenhle ten člověk dělá a udělá to párkrát, tak se to na něm taky může podepsat. A to velice negativně. Jo, to znamená, když to dám na armádu, i tam, kde bude voják bojovat v takzvané nebo spravedlivé válce nebo válce, která se dá ospravedlnit, která nebyla nějakou svévoli nebo útočnou válkou, tak se to na něm může velice negativně podepsat. A může se ten voják stát pak rizikem pro svou rodinu, pro svoje blízké nebo pro společnost, že jo, váleční veteráni mimo jiné jsou, dejme tomu, vítaným cílem organizovaného zločinu nebo různých mafiánských struktur. Jo, proto mimo jiné, proto tady bude asi v demokratických státech snaha péče o tyto lidi. Jednak, když oni jdou do rizikových situací, aby měli nějakou podporu, ale pak taky z důvodu jakési ochrany společnosti, aby tenhle ten člověk se potom nedostal na nějakou špatnou stranu nebo nezačal prostě být sám na jednom někým, kdo ohrožuje ostatní. Takže myslím, že ti lidé, co prošli třeba různými nasazeními v misích, u nás se to ještě tak to dostalo, ale třeba ve Spojených státech či jinde, takže čili tohleto sebou, skutečně to prostředí sebou nese obrovské otázky. Další otázka samozřejmě je otázka výcviku, kde je ta hranice mezi tím, že se připravuje profesionál a mezi tím, že se už těm lidem s prominutím vymývá mozek. Čili ta hranice taky nebude nějakým způsobem jednoznačná. A v týhle dá se možná taky říct, že máme kaplany na různých místech, ale u nejelitnější jednotky
naši o 601. brigády speciálních sil, tak tam kaplan není. Jo. Takže to je několik takových věcí k takové službě vojenského kaplana. A možná jenom ještě taková poslední, že ta ideál služby vojenského kaplana je služba bez zbraně, jakkoliv třeba, když jsou dneska lidé v Afghánistánu, tak chtějí velitelé, aby třeba měli zbraň jakoby pro svou osobní ochranu, nebo spíš tak jakoby znamení, že nejsou bez zbraní. Jo. Takže to je ideál, ale jinak vlastně ty ostatní věci máme jako kterýkoliv jiný voják. To znamená, že když jde někdo armády, musí absolvovat kurz základní přípravy, že musí znát nějaké vojenské řády, že samozřejmě musíme projít všemi testy psychologickými, tělesnými, zdravotními a že každý rok to děláme jako každý jiný voják při zkoušení z tělesné přípravy. Což jinak je, ale musím říct, výborná věc, že v rámci práce máme 4 hodiny týdně sportovat, takže já si dělám někdy legraci v tom slova smyslu, že pokud ty lidé chtějí hrát florbal nebo běhat, tak to dělají většinou ve svém volném čase a za spoustu věcí musí platit, když to já to dělám v práci a ještě mě za to platí. No. Takže tady by bylo takovému možná představení. Jo, ještě jednu věc. Vlastně ta duchovní služba u nás je trošku netypická tím, že je nás vojenských kaplanů přibližně 30 a že jsme z různých křesťanských církví. Čili ta služba je dělaná na ekumenickém principu a je to taky tak, že když jde někdo do armády, tak ho musí vyslat jeho vlastní církev, ale pak musí být člověk schválen ekumenickou radou církví a Českou biskupskou konferencí. To znamená, já když jsem šel do armády, já jsem z brněnské diecéze, tenkrát to měl přímo náš brněnský biskup na starosti, takže jsem byl u něj, dnes bych ještě musel jít tady pražskému arcibiskupovi, protože dnes má duchovní službu na farmádě na starosti Dominik Duka. A pak jsem musel se jít představit předsedovi ekumenické rady církví. A máme ještě takovou zvyklost, myslím si velice hezkou, za kterou jsem vděčný, že když jde někdo do armády, tak je pak takzvaná bohoslužba vyslání z jeho farnosti, z jeho sboru, v jednom případě už z jejího sboru. A tam tedy je člověk právě pověřen zástupci České biskupské konference a ekumenické rady církví. Ke službě farmádě skládá tam člověk slib. A je to vlastně formou bohoslužby slova a máme takovou tradici, že když jde do armády katolík, tak mu při této příležitosti káže někdo z protestantských spolubratři a zase když jde protestant, takže mu káže někdo z katolíků. Čili, abych nemluvil moc dlouho, tolik by bylo asi k tomuhle, kdybyste měli teďka v té samotné službě v armádě nějaké dotazy, pokud budu vědět, rád odpovím. Ano. Takže ano. K té ženě jenom je tam ta 2 roky kolegyně z Českobratrské církve evangelické, tedy českobratrická farářka, musím říct, já s ní jsem hodně v kontaktu, že ona ve Vyškově a výborná žena, ale jinak co se týče těch podmínek. Takže člověk musí být duchovním své církve a musí mít aspoň 2 roky praxe. Čili musí být řádně vystudovanou teologii, musí být duchovním své církve, čili buď vysvěcen nebo ordinován. U katolíku je také možné, že jsou to trvalí jáhni, máme několik kolegů, že na těch trvalých jáhnů. Pak tam musí být tady ten souhlas mateřské církve, souhlas ekumenické rady církví a musí člověk projít veškeré ty přípravy nebo ty kroky, co ostatní vojáci. Tedy po církevní linii, aby byl vyslán své dál způsobilým a tak dále. A potom člověk musí projít tím, co kterýkoliv jiný voják. Takže byli zájemci, kteří nám ztroskotali na zdravotním stavu a nebylo taky tak úplně málo zájemců, kteří ztroskotali prostě, že nedali dělák ve své přípravu. Jo, takže tímhle člověk projde. Já ještě, když jsem šel do armády, jsem měl jednu výhodu, asi do roku 2006. Pokud člověk byl na vojně, tak nemusel dělat kurz základní přípravy. Ale dnes ho dělat musí všichni. Jo, takže skutečně člověk prožije 3 měsíce ve Vyškově s takovou tou základní, že tam po němu lákají, že se učí pochodovat a řádně oblíkat a zdravit, a že se učí základní taktické návyky
a střelbu a takovéhle věci. Takže tohleto kaplan musí absolvovat. Já si myslím, že to není špatný, protože tím pádem ten člověk ví, co taková ta základní vojenčina, nebo jak to říct, znamená. Jo? A je pravda, že když pak vezmu, my jsme vlastně v armádě s tím, že máme důstojnické hodnosti, jo, ta praxe je v různých armádách různá, někde je hodnost kaplan, jo, to tady u nás námi jsme prostě buď nižší důstojníci, nebo pár kolegů jsou jakoby vyšší důstojníci, jo, ale že je dobrý, když člověk ví, co ti takzvaní normální vojáci prožívají, jo. Je pravda, že třeba zvlášť na misi jsem to vnímal jako taky důležitou roli kaplana, na jedné straně prostě tak být určitým zprostředkovatelem. Protože u těch lidí, co takzvaně běhají po poli a chodí na ty patrolie, někdy takové to pokušení, jako říct, jo, ti nahoře, ti se mají, ti si tam sedí a nic nedělají. Ale takže těm jsem kolikrát vnímal jako důležitý říct, dívejte se, pokud někdo opravdově velí a má zodpovědnost, tak to je kolikrát pořádný břemeno. A to vím od těch velitelů, že jo, kolikrát, jak prostě zvažují různé věci a jak velet není maličkost. A zase někdy ti velitelé taky uvědomí své zodpovědnosti a tak měli někdy takový, nebo oni si běhají po poli a nemají žádné starosti. Jo? Tam zase je někdy dobrý taky upozornit, že třeba tam ti, co běhají, když jdou další patrolu, že už je toho hodně a že by bylo dobré třeba na určitou věc dát třeba větší důraz nebo zbytečně nestěžovat nějakou věc. Člověk může upozornit, neříkám, že každý velitel to přijme. Jo, ty zkušenosti jsou různý. Jo, jsou velitelé, kteří jako kaplana v tomhle využijí rádi a jsou samozřejmě velitelé, kteří mají pocit, že když tam mají víc zlata na rameni, takže spolupli veškerou moudrost a že žádnou zpětnou vazbu nepotřebují. Tak jako v jiných povoláních. No takže jsem trošku rozvedl, ale asi to mám. Jo, to jsem říkal, jo, než se jde do armády, tak jsou zdravotní, jo, to jsem možná zúrazně dostat, že psychologické testy. Jsou samozřejmě psychologické testy. Jo? A když máte domise, tak jsou ještě velice důkladné, znovu velice důkladné zdravotní přezkoušení a velice důkladné psychologické testy. Jo? Takže to tam hraje roli. Jinak řečeno, jak si někdy lidi domnívají, že do armády jdou lidi, kteří jsou agresivní, tak když se u těch psychologických testů objeví zvýšená nebo nezdravá míra agresivity, tak ten člověk do armády nejde. Můžu se ještě zeptat, když jste mluvil o tom, že jsou tam ty drsní chlapy, takže vy teda s nima se můžete bavit jenom by the way, protože by si jinak nenechali poradit. Ne nutně, ale je to nejlepší cesta. Co tam vlastně dělá potom ta kaplanka? Jestli neslouží jiným účelům, ne. S tím třeba komunikují, nebo kdyby to teda no, musím nebo, říct, jak zvládá to, co zvládáte vy na tom výcviku ve školy, tak jak to zvládá kaplanka s dlouhýma vlasama? Tak naše kaplanka nemá dlouhé vlasy, ona má krátké. A jinak musím říct, že než šla do armády, takže to byla pro nás značná otázka, jak to bude, byly kolem toho i docela velké diskuse. Samozřejmě taky, že když je mužský kolektiv a teď tam přijde jedna žena, tak to nutně se ovlivní. Ale musím říct, že jako ty zkušenosti s ní jsou zatím skvělý. Ona jedna, která má velice dobrou fyzičku, takže já když jsem ve výškově, tak s ní velice rád chodím běhat, jo, mimo jiné, ale ona si ty chlapy nesmírně získala, protože ona skutečně hodně chodí do akce, do terénu, on není prostě někým, kdo by se bál a seděla v suchu. Já bych řekla, že ona je, když vezmu naši duchovní službu, jedním z nejakčnějších lidí. Jo, takže samozřejmě uvidíme, jak dlouho se takovýmhle zápřahu dá jet, ale fakt je pravda, že ona je hodně u kurzu základní přípravy a u různých kurzů třeba i docela náročných a že ti vojáci ji tam nesmírně berou. Právě tím, že ona prostě vezme baťoh, jde do terénu, že jo, nebojí se jít zrychlený přesun s těmi vojáky, takže hodně ji berou. A jaká je tady konkrétní třeba činnost, jestli jste se s ní bavili, jste říkali, jste s ní s tím kontaktu, třeba nějaký rozhovor? Tak ono zase, když ona s těma lidma je v kontaktu, tak oni se kolikrát ti chlapi pak taky otevřou i ty ženě. Ona samozřejmě pak je specificky, protože ona je u kurzu základní přípravy, kde jsou taky ženy. Takže tam ty ženy to prožívají kolikrát ještě tíž, takže je zrovna výborný, že můžou jít k ní. Jo, protože tam můžou být na rovinu řečeno i specifický ženský problémy, dejme tomu, že otázka
najednou ženských dní, menstruace a tak. Čili tady jsou i specifické věci, pro které je asi strašně dobře, že tam je. Jo, ale znova říkám, byla to otázka, ono je to hodně totiž o osobnostech. Když jsem byl na misi, tak musím říct, že jsem zažil, nebyl to náš kontingent, ale jeden z kontingentů, kde byla jedna z žen v pomáhajících profesích, která ten kontingent značně rozložila. Jo, protože ona byla skutečně taková trošku farmádi, ale hlavně mít hezký nechtíčky a tak s prominutím, takže to ty chlapy neskutečně štvalo. Jo, a udělala tam paradoxně ke své službě víc škody než užitku. Jo, takže tohle je asi hodně důležité, aby samozřejmě, aby pokud je tam kaplanka, tak aby to nešlo tímhle tím směrem. Prostě ona působila velice pěkně ve sboru, ale myslím si, že také na člověka přijdou jako nový výzvy, jo, nebo potřeba třeba určitý změny, nebo něco takového, takže pokud jsme se bavili, že vnímala, že prostě nějaká nová výzva postoupit někam dál. Jenom taková malá skutečnost, co říká, to asi prozradit můžu, protože jak to často bývá v těchto kruzích, tak její manžel je taky evangelický farář, tak říkala, že kdo velice jásal nad její volbou, tak byly jejich děti, hlavně jejich dospívající dcery, které byly nesmírně rády, že když se ve škole ptají na zaměstnání rodičů, nemusí dvakrát říkat farář, ale že můžou říct, že maminka je u armády. Já bych řekl takhle, pokud člověk normálně sportuje, tak to musí dát. Na Univerzitě obrany pak, když jsou naši studenti a mají tam tělák, tak ten tělák je náročný. Jo, tam jsou věci navíc, ale řekl bych takový ty základní věci, které jsou, tak pokud člověk sportuje, tak je dá. Tam je to tak, že je to podle věkových kategorií, jinak to přezkoušení výroční, takový základní věc, co člověk dělá, tak je běh na 12 minut, sedy lehy za minutu a kliky za půl minuty. A kolik to třeba pro vás bude? Já s tím... Prostě 12 minut, tak... Je to tak, že... Já jsem ve svým věku tam měl limit na výborně nějaký 2,6 nebo tak, já jsem asi 2,9, dělám rád, jo. Já jsem si to dělal tak, že jsem prostě si chtěl něco trošku dokazovat, takže přesně nevím, jaký jsem měl limity, jo, ale já nevím, ty sady, ale jestli je tam limit nějaký 40 na výborně za minutu, samozřejmě těch mladších je víc a kliky fakt. Limity pro ženy nejsou stejné a musím říct, že přezkoušení z těláku je někdy strojem sporů mezi muži a ženami a že někteří vojáci na to trošku nadávali, protože se jim zdali některé požadavky na ženy příliš jako jemné nebo tak. Dejme tomu, že místo kliku tam měly ženy možnost visu, držení ve visu, což je věc, když ta žena třeba nemá zase taková tintítko a udrží se, tak to jde poměrně snadno. Abych tady nebyl genderově nekorektní. Ale je pravda, že za kurz základní přípravy, takže tam prostě ty věci, ty různé přesuny, tak tam to musí dělat stejně chlapi jako holky. Takže třeba když pak mají 30-kilovej baťoch a má to 80-kilovej chlap a 60-kilová žena, tak pro tu ženu je to samozřejmě daleko větší nárok. Jakože by byla teďka o dvoudobých kaplanech, to ne, ale lidi, to jsem mohla vzít aspoň ukázku. Je taková velice zajímavá knížka, ona teda není prodejná, ale kdybyste tam šli třeba v Praze ze tady vojenských kaplanů, tak můžete taky dostat o generálu Metodějovi Kubáňovi, což byl hlavní kaplan za první republiky. Byla to teda úžasná osobnost, velký vlastenec, krásný, myslím si, krásný kněz,
původem z Moravy, z Horní Bečvy. A byl to taky člověk širokého srdce v době, kdy ekumenismus zdaleka nebyl nějakou něčím, něco, co by se propagovalo, tak myslím si, že on se snažil velice o hezkou spolupráci v té nové československé armádě, i dejme tomu s husickými kaplany, a když si vezmete, že tenkrát vznikla československá církev husická, že to bylo značně napnutý, tak v tomhle tom si myslím taky, že udělal velký kus práce. A jinak ten jeho konec je taky příznačný, protože on se zapojil do odboje, jak to bývá takovým paradoxem, tak byl potom udán německými kněžími, takže byl vlastně se dostal, byl uvězněn, vyslýchán, no a pak nakonec se dostal do koncentračního tábora v Dachau, kde byl uvězněn v roce 1942. Otcara Nisberga jsem ještě zažil, byl to pro mě zážitek, byl dlouholetý farář v Praze před týdnem. O jeho službě vojenského kapitána nic bližšího nevím, to musím říct. A jinak to bylo tak, že vlastně ta služba vojenských kaplanů už po roce 1945 začala být tak nějak potlačována, a když v roce 1948 zvítězil pracující lid, tak byla samozřejmě zrušena. Takže pro nás samozřejmě, když jsem byl na vojně ještě jako základák, žádná služba vojenského kaplana nebyla a na nejvíc jsme věděli, že bych byl povětat kurát kac, což samozřejmě byl tak trošku protipříklad toho, jak by měl fungovat kaplan. A pamatuju si, když šel Tomáš Holub do armády, což byla tenkrát rareta, mám pocit, že vůbec první rozhovor, který dával, nevím pro co už, tak měl na titul Nejsem feldkurát kac. Jinak možná ještě to, že naše služba není misijní, to znamená, jako vojenský kaplan nemluví o víře jako první až jako druhý, pokud ten člověk chce. Jo? A to si myslím, teďka už se to lidé nebojí, a zvlášť v začátcích se mnozí báli, že za minulého režimu byli tzv. Politruci, lidé, kteří měli politicky motivovat a vést vojáky k uvědomělému marxistickému přístupu, tak se potom, když šli do armády kaplani, mnozí báli, že kaplani budou něco jako náboženští politruci, že budou, dejme tomu, napomínat vojáky, aby nemluvili sprostě a tak dále. Takže to si myslím, že tohleto vojáci zažili, že od toho kaplan není. A musím říct, že v tomhle tom směru je pro mě fakt krásný, když pak člověk zná třeba vysoce postavených důstojníky, kteří ještě působili za minulého režimu, byli třeba ve straně, a dneska se mě vybaví dva, kteří vždycky říkají, no víš, když ke mně měl přijít kaplan, tak jsem si říkal, no nazdar, co ten tady bude dělat, že jo, nikoho takového nepotřebuje. A pak říká, když tam, že tady v tom nemůžu říct jménu, jako přišel, tak jsem poznával, jaké klima, že ho mám, a pak jsem na něj nedal růst. Jo. A já si myslím, že je jedna z věcí, co vnímám jako takový dar, aby jsme se fakt setkávali jako lidi. Jo, a že nejde o to, že nutně ten člověk bude naší cestou, ale myslím si, už tam, kde padnou takové ty předsudky, kde ti lidi zažijí kněze jako někoho, s kým se můžou lidsky setkat, jako někoho, kdo nakonec prožívá podobné radosti, starosti jako oni, tak je to strašně důležité. Jo, protože jinak dělají se předsoudky, kolikrát jsem zažil v armádě, že vojáci přesně věděli, jaký farář je a tak. A když jsem se jich zeptal, setkal se s někdy s farářem, byl nesetkal, ale přesně to věděli. Ale my na druhé straně může mít někdy takovýhle předsudek třeba mezi vůči lidem, kteří nejsou věřící. Že dejme tomu hnedka řekneme, že on je morálně plochej a kdyby opravdu přemýšlel, tak už uvěřil. A ono to takhle ví, samozřejmě nemusí. Takže dobrovolně do sebe byli svýho zajetí, že to teda
Jo, tady tohleto bych právě chtěl říct, že ta knížka o Milka Paunovi, kterého vyznamenal vlastně posledně před 2 lety prezident Obama, tak už je to úžasná právě, myslím si, nádherný působení vojenského kaplana, který se skutečně těm vojákům daroval naprosto pro nás nepředstavitelných podmínkách. Dobře, takže jestli není doba zpět. Připravujete nějaké vojáky, nebo se bude armáda na život, když se z té armády vrátí pro svůj život a zpátky, ale přijde, že se to je člověk, který žil v armádě, prostě nějaký řád o tom, si vyvolí vytří svoji rodinu a sám. Jo, tak říkám, co u nás nestalo, ale pravdou je, že je snaha pečovat nějak jako o ty vojáky. Jedna z věcí, co děláme jako vojenští kaplani, tak jsou etické semináře. Jo, lidi, kteří prochází Vyškovem, mají tam ty kurzy už pro základní přípravy, tak kousek od Vyškova je Luleč, tam máme pastorační centrum, tak oni tam převedou na 4 hodiny a mají tam určitou formou zážitkové pedagogiky, vlastně seminář na určité téma, vojenské hodnoty, dejme tomu, nebo vůbec způsoby vojenského myšlení, autorita a podobně. Jo, takže takhle se snažíme něco tam dávat. Ve chvíli, když ti lidi jdou do armády nebo jdou do civilu, tak tam není vysloveně něco takového. Spíše snaha společně s psychologi působit během mise. Jo. Když ti lidi taky se vracejí z mise, tak taky je příprava, vlastně snaha je připravovat na to, co to bude pro ně znamenat. Je taky určitá snaha pracovat s rodinnými příslušníky, protože návrat z mise je pro vztahy naprosto krizová záležitost. Jo, naprosto krizová. Jo. Je to samozřejmě věc taková poměrně delikátní, protože dělá se to u nás zatím spíš tak jako na té misi samotné, tak tam jsou přípravy, dejme tomu pro všechny, ale určité věci jsou dobrovolné, protože zase vnucovat někomu pomoc, když ji třeba nechce, tak to většinou bývá kontraproduktivní. Jo, ale samozřejmě, že na misi se můžou vyskytnout případy třeba očividného traumatizování toho člověka a potom je snaha samozřejmě se mu nějakým způsobem věnovat, aby tam nedošlo k nějaké větší škodě. Jo. Takže pokud byste nebyli proti, tak já bych ještě jenom kratilce se pokusil podívat na tu otázku násilí, které se odůvodňuje nábožensky. Já vezmu jenom pár věcí k tomu, takže z tohohle toho už vystoupíme. Je to jenom pár takových tezí, pokud tady jsou nějací grafici nebo se zajímají těmito věcmi, tak mě moc nepomlouvejte. Jo. Takže jenom k tomuhle pojedu pár. Tady jenom obecně nebudu to číst, tady je pár takových pojmů. Obecně je obrovská otázka, co to je teda terorismus a tak dále, těch definic je celá řada, ale spíš, co bych se chtěl podívat, to je tady tahle ta věc. Jo, jinak, kdybyste se chtěli podívat, mám pocit, že těch knížek vychází hodně, že snad nejlepší věc u nás v češtině je knížka s tak divným názvem Teror v boží mysli od Marka Jürgensmayera, což je americký sociolog, který dlouhá desetiletí zkoumá, on tomu říká kultury násilí, takže ta knížka je tam x rozhovorů s lidmi náboženskými z nejrůznějších tradic náboženských. A on právě klade tu otázku, která říká, že ho zajímají, že proč se hrozných skutků dopouští nejen takzvaně špatní lidé, ale proč se jich kolikrát dopouští lidé, kteří mají nesmírně vypracovaný morální pohled na svět, kteří mluví o tom, že svět by měl být krásný, úžasný, dokonalý a lidé, kteří mají kolikrát neskutečný mraky nároky na sebe, jo, a zároveň jsou schopni činu, který přináší teda neskutečný utrpení, jo. Takže to jenom, kdybyste se chtěli podívat, jsem tam čára. A jenom tak pro zajímavost, tím, jak se věnujeme hodně islámu, tak jsem četl dost knížek o islámu a taky se mě dostala do rukou tahle ta knížka Understanding Islam, což je popis islámu od muslima. Co je zajímavé, ten muslim původně byl nějaký americký protestant, mám pocit, takové nějaké menší poděkud fundamentalistické skupině, podle toho, jak tam se vymezuje vůči Bibli.
tak mám pocit, že chápal ty texty třeba značně fundamentalisticky. Takže tohle je docela zajímavá knížka. Já se pak na to trošku jako, nebo k tomu vrátím. Takže kdybyste se jenom chtěli podívat. Třeba jedna pro zajímavost na straně 74. Muslimové, tady je naprosto přesný popis, jak to vypadá po smrti, jak se jde přes ostrý most a tak. Takže no, jste chtěli. No. Čili tohle to je ta stěžení otázka, protože skutečně násilí, které je motivováno náboženství, nedělají nějací psychopati na prosté většině, ale mnohdy to dělají lidé, kteří jsou prostě úžasně přísní na sebe, lidi, kteří si dokážou odpírat, lidi, kteří prostě horlivě věří v posmrtný život, lidi, kteří se rozčilují nad spoustou třeba mravní nevázanosti moderního světa, ale zároveň jsou schopni dělat naprosto šílené věci. Jo. Tady jenom pár takových těch věcí, které okolnosti spíš u jednotlivce, které mohou podporovat ty násilné řešení problému. To jsou věci docela tady tohleto známy. Já jenom ten poslední bod, ta potřeba vysokých ideálů, k tomu vyšla velice zajímavá knížka v Portále v 90. letech s jednoduchým názvem Fanatismus. A má to, jejím autorem je Günter Hohle, což je německý psychiatr a psychoterapeut. A on tam má tezi o destruktivitě vysokých ideálů. To znamená, že on říká, že člověk touží po krásném světě. Jo. Ale přímo po ideálním světě. Ale svět většinou ideální není. A že za určitých podmínek se člověku může zdát, že v podstatě ten ideální svět by se dal téměř vybudovat, kdyby tady někdo nebyl. Jo? A že je pak nesmírným pokušením toho špatného, toho, kdo to kazí, eliminovat, případně zlikvidovat. A tam je cenný to, že ten Günter Hohle zažil nástup Hitlera jako 11letý. A on říká, jak to pro něj jako 11letýho bylo prostě nesmírně atraktivní velikost německého národa, krása německého národa, že jo, nastolení ekonomické prosperity, obě, jo, jak to bylo neskutečně svůdný. Jo, čili, a tohle to samozřejmě může být i u některých lidí, kteří by, možná by se dalo říct, že je někdy za určitých podmínek nesmírně jemná hranice, tenká hranice mezi světcem a mezi fanatikem. Jo, a většinou teda stále víc si říkám, že kdo chce na zemi nastolit ráj, tak nastolí peklo. Jo, tak nastolí peklo. Svým způsobem je v tomhletom směru strašně zajímavá zkušenost z Iránu, kde skutečně se nastolil jakýsi teokratický stát po islámské revoluci v roce 79. A když člověk vidí, jakým způsobem tam funguje společnost, tak vidí, že to není společnost, kde by bylo méně korupce, kde by bylo méně nevím čeho všeho, že i takzvaně ten stát, který si namlouvá, že jde vysloveně po boží cestě, tak sklouzne do velice podivných stop. Jinak tam je hodně zajímavý se dívat na některé ty pak prohlášení Chomejního, které jdou vysloveně proti islámské tradici, kde islámské tradici třeba je, že jasně panovník má být podřízen muslimským zákonům, které mají vždycky tu prioritu, on se z toho má odpovídat a Chomejný třeba v určitých situacích pak mluví o tom, že prostě i ten islámský stát je nadřazen i muslimské tradici. Jo, jinak řečeno, že se tam velice snadně pak sklouzne do jakési své vole. No a tady jsou nějaké ty sociologické okolnosti. Jenom tady k tomuhle tomu, co je docela zajímavé, ono se často mluví o tom, že zdrojem pak sklonu k násilí je chudoba. Ale ukazuje se, že chudoba ani příliš ne, že daleko víc třeba velké společenské rozdíly nebo velký rozdíly ve společnosti, velký turbulence ve společnosti, tam, kde jsou národnostní konflikty, kde se dostává do problémů třeba ty různé vrstvy společnosti, tak to, že je pak velikým nebo momentem, který k tomu může vést. A co je teda hodně často, tak je ten předposlední bod, ten pocit z ponížení a znevýhodnění. Když k tomu člověk jde anglickou literaturu, tak neustále se na to naráží na pojem humiliation. Jo? Prostě
prostě tam, kde člověk má pocit, že není brán vážně, jo, že je prostě znevýhodněn, že je brán jako občan druhé kategorie, tak tam vzniká tohleto veliký nebezpečí, že člověk to bude chtět řešit prostě potom násilím. V téhle souvislosti dám hnedka praktický příklad, když Američané roku 2003 vpadli do Iráku s cílem odstranit Saddáma Husajna, tak skutečně měli mnohdy představu, že to bude velice hladce a že Iráčané nadšeně přijmou nový pořádek, že budou vděční, že se odstranil tyran. Jo, a ono to všechno bylo úplně jinak. Bohužel, Islámský stát je taky jakýmsi důsledkem pořád tohoto. Ale jedna z věcí, která dneska se ví, že Američané udělali neskutečně špatně z taktického hlediska, tak bylo rozpuštění irácké armády. Jo. Bylo jasné, že ta byla armáda, která byla prostě odaná, nebo v duchu Saddáma Husajna, že bylo potřeba tam vyměnit velení. Ale oni ji kompletně rozpustili. To znamená, tady se najednou objevilo několik set tisíc chlapů, kteří předtím něco znamenali, kteří předtím dávali obživu nebo vydělávali obživu pro své rodiny a najednou neznamenali nic, byli bez práce, ekonomické problémy a tenhle ten pocit ponížení, ten pak mnohý z nich vedl k tomu, že se dali do odboje proti Američanům. Bez toho, že by byli nutně islamisti. Jo, protože když pak člověk čte různé věci, pak třeba i malých bojovek, které bojovali proti Američanům, tak to byli třeba lidi, kteří byli osobně proti Al-Kaidě. Jo, ale byli přesvědčeni, že Američani vlastně nepřinesli něco, co by mělo být dobro jejich země a že prostě se musí proti ním postavit. Jo. Jinak řečeno si myslím, že se tady ukazuje, když člověk může říct jakousi křesťanskou zásadu, že i když s někým nesouhlasím, i když mám na věci jiný názor než on, i když v nějakých okolnostech budu muset jít proti tomu člověku, že je pořád strašně důležitý ho respektovat, brát jako člověka, neponižovat. Jo. Samozřejmě, že tohle se pak snaží člověk taky vštěpovat vojákům, ale není to snadný. V praxi pak, když jsou nasazeni v misích, ten problém je, že v největším kontaktu s místním obyvatelstvem jsou často ti vojáci na těch nejnižších pozicích. U Američanů kolikrát lidé ze sociálního prostředí, které není úplně ideální, lidi někdy trošku jednodušší, jo, takže to sebou nese specifický problém. Sdělovací prostředky to nechme stranou, ale každopádně hraje to dneska samozřejmě obrovskou roli, to víme dobře. To by bylo samostatné téma, jak terorismus nebo vůbec tak v podstatě potřebuje sdělovací prostředky a vůbec otázka. Ono to vyšlo teďka, jak byly tu útoky na Charlie Hebdo, tak to i zaznělo v našich médiích ty mnohé otázky, jo, jakým způsobem referování o těchto událostech, tak jestli to vlastně nepomáhá vlastně těm lidem v určitým úhlu pohledu. Ano, jo, ale to téma nechme stranou. To, co je, prosím vás, se mě zdá hodně důležité, že když se zkoumají všechny tyhle ty okolnosti, mohli jste slyšet, že náboženství je prostě největším zdrojem konfliktu a může za to náboženství, tak se shodují, nebo shoduje naprostá většina autorů, že není to tak, že by někdo seděl u zeleného stolu, teď zkoumal náboženství a dospěl k závěru, že ve jménu Ježíšově, Aláhově, Budhově se má zabíjet. Ale že je to spíš tam, kde jsou velké problémy, jo, kde vznikají napětí ve společnosti, kde jsou k tomu třeba osobní frustrace, pocit ohrožení, ty všechno, co tam bylo předtím, tak vlastně to vede člověka k jakési nespokojenosti, jo, ten pocit ponížení a snaze to nějak jako řešit. Ale každopádně náboženství se pak může stát velice vhodnou, když to řeknu škaredě, ideologií, která to zastřeší a dá tomu motivaci. Ono je to většinou jako multi, že tam daleko víc důvodů. Já na tuhleto souvislost třeba odpovím jednou takovou historkou. Já mám nesmírně rád britského novináře Jasona Burke, Jason Burke. On mimo jiný napsal knížku Al-Qaeda, The True Story of Radical Islam, jako jednu z nejlepších monografií o Al-Qaeda. Je to člověk, který prostě prošel místa konfliktu, taky poslední knížka je The 9-11 Wars, jakési zhodnocení 10 let od 11. září. A on tam má příklad z Pakistánu,
kde prostě zjistil, že v nějaké vesnici byla upálena žena za to, že znesvětila orán. Jo, že prostě veřejně prostě nějak, že veřejně spálila listy Koránu, tak za to prostě se mladí muži prostě, když to viděli, splenuli spravedlivým hněvem a upálili. Jo? A ten autor šel, teda začal potom bádat a zjistil víc zajímavých věcí. Ta žena byla v tom kraji prostě z národnosti minority. Něco jako, s proměnutím, že to řeknu, jako kdyby byla u nás Romka. Potom to byla žena, která byla psychicky nemocná. Takže ona chodila často po okolí, vykřikovala podivná slova, jo, a teďka, jak to brali ti místní, jednak porušovala samozřejmě kód chování, protože chodila bez manžela či mužského doprovodu. A navíc ti lidi měli často pocit, že je proklíná, měli z toho takový ten pověrčivý strach. Jo, samozřejmě ona byla skutečně v zase, nebylo se vymenší, neměli nějaký odborný léčení, že tam byla zřejmě schizofrenie nebo tak, jo. No. A co pak bylo ještě nejzajímavější, ten novinář zjistil, že papíry, které tam u ní byly, nebyly z Koránu, ale že ona, prostě jak na tom byla špatně, jak byla popletená problémy, tak šla k jistému takzvanému svatému muži, pírovi, a on jí dal nějaké rady, které si měla přečíst a pak na nějakém posvátném místě spálit, že to byla jakási praxe. Takže ona tohle to udělala, ale zřejmě pak, jak viděli, že něco spaluje, tak najednou záběrka zbavit se člověka, který byl z jiný minority, který se choval tak, jak se nehodilo, který ty lidi zneklidňoval. Jo? Takže si to vlastně tohleto udělali a náboženský si to odvodili. Čili najednou ten čin, který sám u sobě by byl naprosto hnusný, tak se stál vznešený. Přece my hájíme svatou víru. Jo? Já teďka při vší úctě k Janu Husovi řeknu takovou věc, možná jste to někdo slyšeli, bylo to vlastně viděl nějaké události, komentáře, jak jsou na 24, 10 hodin, když se mluvilo o Islámském státu, o těch zvěrstech, co dělá, nevím, už do tom byl, ale říkal, že v určitém slova smyslu něco podobného dělali Husité. Tím neříkám jen Hus, ale Husité, a bohužel člověk by mohl říct, ano, když kolikrát prostě přitáhli ke klášteru, kdo šel s nimi, tak to tam všechny zamordovali velice krutě, že a ještě to tam poničili, jo, čili v určitém slova smyslu by se dala tam vést jakási paralela. Čili to, co jsem říkal, tady je ta věc, že to náboženské odůvodnění konfliktu je neskutečně lákavý. Neskutečně lákavý. Jo? A v podstatě ono z toho, co je jo, tady ten spodek, že to politické je vnímáno v náboženském kontextu a v podstatě to, co je jakýmsi tady konfliktem světským, tak se z toho udělá konflikt absolutní. Že už nejde o to, že my máme jiný pohled než ti druzí, ale že jde o to, že my jsme na straně Boží a ti druzí jsou na straně ďáblově. A to je průser. To se nedá říct jinak. To je fakt strašný průser. My jsme loni, jak jsem zapomněl v Brně, se studenty, tak loni jsme měli krásnou zkušenost, že jsme na vlastní pěst se vydali do Izraele díky levným letenkám z Budapeště. Takže jsme byli týden, byli jsme teda v Jeruzalémě a v okolí a jedním z nejsilnějších momentů bylo, že jsme byli v Hebronu, což je město, kam turisté nejezdí běžně, protože je to město na palestinských územích, kde je velice silná komunita židovská, židovští osadníci přímo ve městě. Takže fakt to město, to je checkpoint za checkpointem, je tam slavná hrobka patriarchů, kde podle muslimské tradice jsou pohřbeni Abraham, Izák, Jákob a další. Část té hrobky tak je taky židovská synagoga. A je to mimo jiné místo, kde židovský osadník Baruch Goldstein, lékař, tak 25. února 1994 vtrhl do mešity a postřílel během modlitby asi 30 muslimů, než byl přemožen a sám zabit. Jo, a tohoto Barucha Goldsteina židovští osadníci uctívají jako hrdinu. Jo. Je to jakýsi protipol palestinských teroristů. Co tím chci říct, že v Palestině nebo v Izraeli největšími nepřáteli nějakého mírového řešení konfliktu, tak jsou nejen Hamás a radikální muslimové, ale jsou taky radikální židé. A protože většina z vás je
v podstatě mladších než já. Já si to ještě dobře pamatuju, v roce 1995 se zdálo, že by mohlo dojít nějakému dohodnutí mezi Izraelem a Palestinci, že byl ten na izraelské straně Yitzhak Rabin, ministerský předseda palestinské Yasser Arafat, už umírněný značně s teroristy, kterým dřív býval. A tenhle ten nadějný vývoj zrazil mladý žid, ultraortodoxní žid, který zabil Yitzhaka Rabina, přesvědčení, že ho tím pověřil Bůh, protože když se Yitzhak Rabin chce domluvit s Palestinci, tak se chce vzdát svaté země, kterou Izraeli daroval Hospodin, je tedy národním zrádcem a takovýto zrádce má být ve jménu Božím odstraněn. Když tam máte tu knížku Teror Boží mysli, tak vždycky, když tu rozhovory s radikálními židy a radikálními Palestinci, tak co se týče Izraele, tak mě naplňuje docela pocit velké skepse, musím říct, takovýho zmaru. Jo, tady je právě důsledek, toho, když se u ty konflikty v jakýmsi tým náboženským rozměru. Jo. Protože to najednou všechno chápem jako absolutní, tak nemůžeme udělat kompromis. Prostě Pána Boha nemůžu zradit. Musím prostě za každou cenu stát na jeho straně a i když se teďka zdá, že prohrávám, tak protože jsem na Boží straně, tak přece nakonec Bohu musí náležet vítězství. Jo. Co je pak strašný průšvih? To je ten třetí bod, že protivník už není brán jako člověk, který má jiný zájmy, jiný názory, ale je brán jako ten, kdo vlastně člověkem není, jako ten, kdo se spolčil se Satanem. Čili bohužel pak násilí, který je nábožensky motivovaný, tak tam jsou často ty úplně nejhorší zvěrstva. Tam se posunují hranice často. Jo. Ona je pak samozřejmě vždycky otázka, i tam je něco motivovaný náboženství, kolik z toho je pořád v té náboženské rovině a kolik z toho se už dostane, že se ti lidi nějak tak na to zvyknou a zaběhnou se v tom náboženském násilí. To jsem už tu knížku nebral, ale to je taky zajímavá knížka od Jessica Stern, což je americká socioložka, vědkyně židovského původu, která má knížku s podobným titulem, jako je ten Mark Hirvensmeyer, Terror in the Name of God, čili Terror ve jménu Božím. A ona tam třeba ukazuje na příkladu Kašmíru, což je území na severu Indie, o kterém jsou obrovské spory mezi Indií a Pakistánem, kde Pakistánci často to berou jako teda taky džihad. Takže ti vůdcové z palestinské strany, jak si z toho vlastně už pak časem udělají biznis? Jo, že je to pro ně strašně výhodný, jo, že díky tomu se dostávají tam budou další mladí lidi, ale pro ně už je to jakýsi biznis a zdroj bohatství a vlivu. Takže tohle to bohužel jsou ty problémy, když už ta válka nebo je to násilí ospravedlňovaný nábožensky. Prosím vás, jenom malá věc, často můžete slyšet, že tohle to problém jako monoteistických náboženství, často se v tomu idealizují východní náboženství, je potřeba říct, že to neodpovídá skutečnosti. Dneska v Indii, jakkoliv hinduismus je složitý pojem, že jo, to je celá změť obřadů, věr, názorů, ale každopádně v Indii je neskutečně na vzestupu takový hinduistický fundamentalismus. Radikální hinduisté jsou velice jdou proti muslimům, i mnohdy proti křesťanům. Jo. Problém je i na straně buddhistů. Barma, buddhističtí myši, tam dokážou dělat neskutečné věci třeba vůči muslimům. Nebo Sri Lanka, tam v podstatě byl velký problém národnostní, který byl také zaštítěn ze strany většinových buddhistů vůči menšinovým hinduistům a tak dále. Nebo v roce, myslím, 95 byl útok v tokijském metru sektou Om Shim Rikyo, což byla zvláštní kombinace buddhismu, šintoismu a ještě nějakých jiných vlivů. Jo, takže prostě jako jen říct, že východní náboženství tohleto nemají, může se to stát taky, bohužel. No a já už jenom velice stručně se dívám, že čas pokročil. K samotnému islámu nebudu to číst. Je to určitý paradox, protože islám skutečně, podobně jako v hebrejštině, tam hrají roli ty kmeny, jsou hláskové, takže tam v islámu
cítíte selama, čili salam, pokoj, mír, arabsky je to podobný kořen jako v hebrejštině šalom, jo, čili vlastně v islámu by mělo jít o nalezení míru s Bohem, míru taky mezi lidmi, ale víte dobře, že islám je dneska spojován asi nejvíc náboženství, které je tou radikální interpretací zasaženo, že je tam velkým pojmem téma, pojem džihad, čili vlastně překladu to znamená úsilí na cestě Aláhově, už v samotném Koránu a v výrocích Mohameda je to bráno ve více významech, ale každopádně radikálové to vykládají ve smyslu ozbrojeného boje proti nemuslimům a nejen proti nemuslimům, ale proti vlažným muslimům. Jo, a tam platí ta poslední věta. Víte asi dobře, že když jsou sebevražedné atentáty nebo atentáty v muslimském světě, tak jejich nejčastějšími obětmi jsou jiní muslimové. Jednak je to teda ten rozdíl sunité versus šíité, což jsou dva hlavní směry islámu. Ale pak to můžou být ti horlivci proti těm, kteří touhle cestou radikální nechtějí. Velkým příkladem je třeba Alžírsko z 90. let minulého století, kde vlivem složité politické situace došlo k radikalizaci a uprostřed radikálů došlo k další radikalizaci, takže tam se pak jednotlivé skupiny muslimské potíraly mezi sebou a nakonec muslimská společnost tohleto většinově odmítla, ovšem za cenu asi 100 000, minimálně 100 000 obětí na životech. Pravdou je to, že vlastně, když muslimské státy v podstatě v 19. století se dostaly skoro všechny do koloniální nadvlády, když v 20. století postupně získávali samostatnost, tak tam s tím byly obrovské očekávání. Ve většině muslimských států, zvlášť arabských zemích, strašně prosperoval socialismus nebo byly socialistické ideály. Ty státy získaly samostatnost, zjistili, že spousta problémů zůstala. Socialistická cesta naprosto zklamala, začalo se hledat něco nového, že? Takže to bylo jakýmsi důvodem hodně obrození islámu, často spíš v pozici jakési kultury, než nutně hluboké osobní víry, jo, ale každopádně před 100 lety ještě mnozí viděli islám jako odepsané náboženství, no a islám se neskutečně zvedl. Ono každý náboženství se dá vykládat násilně. A když byste si vzali některé americké skupiny protestantské nebo na kraji protestantismu, tak tam jsou teda neskutečné výmysly, především na základě knihy Zjevení. A jsou tam skutečně i skupiny, které jsou přesvědčeny, že Ježíšův příchod je blízko druhý a že aby Ježíš přišel, takže je potřeba jeho příchod urychlit nějakou celosvětovou katastrofou. Jo, bohužel. Jo, takže některé tyto skupiny má v hledáčku FBI a občas byly i třeba násilné střety s nějakými takovými to skupinami. Třeba. Jo, ale každopádně problém je už v osobnosti Mohameda. Mohamed byl skutečně nejen, když to řeknu obecně, náboženský buditel, a on byl taky politik a bojovnice. Na tohle se radikální muslimové strašně odvolávají. Jo, Ježíš zemřel na kříži. Mohamed vybudoval prosperující říši. Jo, i vojensky. Jo, takže to je první problém. Samotné počátky islámu jsou spojeny s boji o moc. V křesťanství došlo taky ke sporům, k štěpení, ale v otázkách dogmatických především. Jo, na začátku. Jo. Křesťané byli prvně pro nás sledovanou skupinou římské říši. Muslimové velice rychle se šířili. Možná víte, že muslimové první čtyři nástupce Mohameda uctívají jako takzvané pravověrné chalify. Berou někdy jednostranně toto období jako zlatý věk, kdy všechno šlo dobře, ale z těchto čtyřech chalifů, kromě prvního Abu Bakra, tak všichni tři další byli zavražděni. A to vlivem sporů mezi muslimy. Tam mimo jiné pak vznikla zárodek rozdělení sunitu a šítu. Jo. Co je problém u Koránu? V Bibli taky máte verše ve starém zákoně některý neskutečně bojovný, jo, o vyhlazení Amáleka, že Izraelci tam mají dobít město, nemají ušetřit nikoho. Mimochodem zase radikální Židé někdy mají tendenci tyhle ty texty dnes číst vzhledem k Palestincům, což
čili podle nich nejen by Palestinci neměli dostat zemi, ale měli by být v nejlepším případě vyhnání a v nejhorším tady zlikvidování fyzicky. No ale každopádně můžeme říct, ano, probíhá jakýsi vývoj zjevení, až o sobě Ježíše Krista, který už nikoho nevyzývá, aby šel jeho jméno šířit s mečem v ruce, který naopak za nás položil život. V Koránu tradičně ty nejradikálnější verše jsou z konce Mohamedova života. Čili radikálové říkají, ano, tam se ukazuje definitivní boží vůle, která není nějaký respektování náboženství, ale šíření islámu, tedy i meče. No a pak tam ta jedinečnost Aláha. Myslím si, že křesťanství tím, že věří v nejsvětější trojici, taky ukazuje i v samotném Bohu úžasnou pestrost. Nebo jak to říct, nebo že ta boží plnost je daleko větší, než si dokáže představit. Že tahle ta jednost není nějakou monotoností, nebo jak to vyjádřit. Islám jednoznačně odmítá křesťanskou víru v trojici, Aláh je jeden jediný a určitou aplikací toho takzvaného tavhídu, tak hrozí právě tady takový, řekl bych, až totalitní pohled na svět, tím spíš, že islám nerozlišuje obecně oblast světskou a náboženskou, ale je to trošku složitější. Jo. A teda ta poslední věc, co taky, jak jsem poslal tu knihu, kromě, nebo většina křesťanů bere, dejme tomu texty knihy Zjevení, obrazné líčení a nepředpovídání konce světa. Je to především text, který má povzbudit pro následované křesťany s tím, že konečné vítězství patří Bohu. Ale muslimové jsou přesvědčeni, že přesně ví, co přijde na konci světa. A je tam teda řetězec bitev a válek a tak dále. Což znamená, že se to pak dá poměrně snadno aplikovat. Jo, teď už to začalo někde v Sýrii a teďka to začalo a to bude ten další boj. Jo, podle muslimů taky Ježíš přijde na konci světa, protože on někde je teda. A přijde jako vojevůdce, který prostě přemůže antikrista, jo, a bude se aktivně účastnit válek. Čili to, a tohle to tam hraje velkou roli a navíc je tam teda neskutečně přesně líčený, co je po smrti. Muslimové jsou přesvědčení, že to ví. A to líčení je až nahánějící hrůzu a samozřejmě, když se položí život na cestě Aláha, stane se člověk šahídem, mučedníkem, tak jde rovnýma nohama do ráje. Takže šikovnou aplikací pak do radikálního směru se to dá taky docela dobře využít. Jakoliv, dejme tomu, sebevraždy muslimská tradice odmítá, ale to už bychom se dostali dál. Jo. Čili tady tohle bylo tak trošku letem světem. A jenom kdybyste k tomu měli nějaký dotaz. Takhle. Islám samozřejmě je nesmírně pestrý. Je, on taky nemá nějakou jednotící, dejme tomu, jako my máme, že, kongregaci pro nauky víru, tak to nemá. Jo, takže jsou třeba určité instituce v islámském světě, které mají velkou váhu, jako asi nejznámější je Káhirská univerzita Al-Azhar. Jo, ale samozřejmě islám, můžeme říct, ve své většinové tradici je umírněného výkladu. Jo, taky musíme říct, třeba ve středověku muslimové byli k jiným náboženstvím daleko tolerantnější než mnohdy křesťané v Evropě, vůči třeba židům. Jo? Takže tyhle ty radikální směry se týkají menšiny v muslimském světě. Ale vzhledem k tomu, že muslimů už je 1 miliarda, tak i tahle menšina může být docela nebezpečná. Jo, čili na jedné straně já vždycky říkám, že dělat ze všech muslimů prostě teroristy je nesmysl. Jo, člověk zažije muslimy, kteří naprosto upřímně jsou rozhořčeni tou radikální interpretací, nebo dejme tomu tím, co se stalo teďka v Paříži a podobně, což mimochodem taky naprostá většina muslimských jako těch rad nebo těch, co mají autority, odsoudila. Jo? Ale na druhé straně prostě samozřejmě tady ty skupiny jsou. Jo? Čili my nemůžeme říct, že je nějaký jednotný muslimský názor. Jo, ale pravdou ovšem je, že mnohé státy byly k těm radikálním interpretacím značně benevolentní. Problém v tomhletom směru je obrovský Saúdská Arábie, protože tam je muslimové, pak aspoň v tom většinovém sunnickém směru, mají 4 právní školy, které jsou různým způsobem
striktní ortodoxní a v Saudské Arábie takzvaný bahábismus, což navazuje na učení učence z 18. století, Bahába, což je velice ortodoxní, velice radikální myslitel a spoje, který právě vycházel z nejradikálnější, nejpřísnější interpretace takzvané hanbalovské školy. A tím, že arabská, Saudská Arábie má obrovské bohatství, petrodolary, tak právě tenhle ten směr je hodně jako finančně podporován. Jo, takže spousta právě radikálních skupin je podporována arabskými petrodolary. To je velký problém. Jo, takže prostě to je ještě jedna věc. Tak jako křesťané jsou obrovským spektrem, tak taky islám samozřejmě obrovský spektrum. Abych možná řekl tady něco pozitivního, tak v roce 2000, myslím, že to bylo rok 2000, tak jsem se v Téze, který mám inspirace, setkal s nějakou Indonézankou, která v té době učila ve Švýcarsku, chtěla se vrátit do Indonésie a ona měla krásnou zkušenost s islámem. Pocházela z nějakého indonéského ostrova, kde vedle sebe byla muslimská a křesťanská vesnice. A dlouhou, dlouhou dobu to tam fungovalo tak, že když dejme tomu byly Vánoce, tak je slavili křesťané, ale potom ta křesťanská vesnice dělala velkou slavnost, na kterou pozvala muslimy, nebo sousedy z muslimské vesnice. Když muslimové prožívali Ramadán, tak ho prožívali a skončil Ramadán, měli svátek a pak pozvali křesťany, aby společně s nimi oslavili konec Ramadánu. A ona mi tenkrát říkala, že to je pro ní něco strašně cenného a že se bojí, aby tohle to neskončilo. Že v Indonésii taky byly pak radikální skupiny, které byly tomu útoky na Bali 2002-2003, stovky mrtvých, jo, který právě tady tohleto se snažili zničit. Jo, protože radikálové samozřejmě tohleto odsuzují. Jo, tam prostě není možný nějaká dohoda. Myslím si, že se má docela vyčerpat. Takže na závěr úplně jenom taková ještě poslední věc, to je čistá perka. Já jsem si použil za ten papírek, protože to je hodně ilustrativní. On tam taky dává hovor, který měl s jedním šéfem madrasy v Pakistánu. Madrasy jsou náboženské školy v Pakistánu. Ten směr islámu, tam je to takzvaný deobandismus, což je taky velice tradiční směr. A v tom rozhovoru se šéfem té školy, tak ten šéf té školy jasně říkal, ten byl strašně varoval před morální skázou. A jak ten autor píše, co bylo morální skáza, bylo strašně těžké říct, ale v podstatě to zahrnulo každou změnu zvyku tradiční paštunské společnosti. Paštuni jsou národ, který sídlí částečně v Afghánistánu, částečně v Pakistánu, řídí se právě hodně tradičním výkladem islámu a kromě toho má takzvané paštunvalí, paštunské zvykové právo, které je ještě starší než islám a je neskutečně konzervativní z našeho úhlu pohledu. Jo? No a tak tenhle ten šéf té madrasy tak byl přesvědčený, že hrozí morální zkáza a pro něj morální zkázou bylo cokoliv, co se stavilo proti jeho chápání světa. A jeho chápání světa tak byl přesvědčený, že je to taky chápání islámské, čili cokoliv jde proti jeho chápání světa, tak se staví proti islámu a pro něj to byly satelitní disky, televize, hudba, bezbožní politici v Islamabadu, tedy v hlavním městě Pakistánu, byly to cizí způsoby oblékání, jo, prostě všechno, co bylo nový, na co nebyl zvyklý, to bylo bezbožné a to šlo proti islámu. A proti islámu samozřejmě taky šla představa pro něj naprosto nepředstavitelná, že by ženy měly možnost pracovat, že by se směly vzdělávat a že by si mohly vybrat své manžely. Tohle to bylo pro něj naprosto nepředstavitelné, byl to útok na islám a jednoznačně dával najevo, že pokud by k tomuto došlo, tak je potřeba k nastolení pořádku použít násilí. Jo? Čili tam máte ten problém, jo? Že se smísí pak islám často s místními zvyky, které sami o sobě nemají s islámem nic společného. Jo? A že prostě, když by se to mělo změnit, tak je potřeba to bránit za každou cenu. Jenom abych ještě muslimy krátce vránil, prosím vás, pokud vám někdo tvrdí, že ženská obřízka je muslimský zvyk, tak to muslimský zvyk není, mnohé muslimské autority proti tomu protestují, ale zvlášť v jistých částech Afriky je to velice starý zvyk, který mnozí muslimové chápou jako muslimský.
Takže ho praktikují, ale praktikují ho tam i kolikrát křesťané. Zas přes námitky křesťanských autorit. Moc díky za pozornost. Přeju vám, ať se vám daří. No a snad nevyznělo to povídání k těmhle věcem úplně pesimisticky. Bohužel boří se s nás, než se boří. Ale také myslím, aspoň my, kteří se dokážeme, nebo kež je co nejvíc lidí, kteří se dokážou setkávat i s těmi, kteří jsou jiní než oni, a kež se dokážeme setkávat jako člověk s člověkem. Takže díky.